To je sračka. Zdroj, nebo se to nestalo. Pane Fakever, děkuju za těch 200 korun ještě, já jsem to asi nepřečetl, protože jsem retard, každopádně děkuju za těch 200 korun na šťastný konec. Tohle je Rockstar hra, tady určitě nebude šťastný konec. Calamity Jane, děkuju moc za 15 měsíců, dáš měsíc plný kvalitního, teda další měsíc plný kvalitního kontánu, očividně plníte pětiletku Vojtěchu, ano. Snažím se. Vojta 2R9, díky za Twitch Prima a Kosňovský Tomáš, díky za toho úplně novýho. Dabněte na hejtry. Ve 4 se odevře staďák, koncert začíná v 7, no asi myslím, no. Ale stejně to bude úplně to samé. To píči mi spadnulo za meč. Stejně to, vole, bude na těch Rammsteinech úplně na hovno jako minulej rok, kvůli tomu, že jak to je v Edenu, tak oni musí před 10. prostě končit. Jo. Oni musí končit kvůli nočnímu klidu. To znamená, že tak poslední třetina koncertu bude ve tmě. A jako když máte koncert, který hodně závisí na světelný show a pyrotechnický, tak jako dělat to za denního světla je prostě neúplný zážitek. Jenže to jinak nejde, že jo? To by museli jít do O2 arény, jenže do O2 arény se vejde jenom půlka lidí, co se vejde do Edenu, že jo? Takže se prostě líp vyplatí to hodit do Edenu, no. Bohužel, no, bohužel. Jaký máš názor na to, že Schumacher začal streamovat? Čekat, Schumacher není mrtvej? Druhá epizoda Life is Strange? Nevím, ještě neoznámili, kdy bude, ale měla by být tady ten měsíc, no. V 17.30 už je tma. V červenci. 17.30 v červenci na koncert Rammsteinu v červenci už bude v 17:30 tma. To možná jedině, když do sebe lupneš 16 kousků Svian, ty vole. Tak bude tma, ale tady, vole, tady máš tmu. No, každopádně, boys, měli bychom dokončit teda 6. kapitolu, což je poslední. A my jsme vyřešili ty problémy s Indianama, tím, že jsme je všechny vystříleli. Dělám si srandu, nevystříleli. A teďko teda jdeme zjistit, jakou práci chce dát, co bychom udělali, no. Lucky I bumped into him. What is going on, Dutch? What is happening to us? What's happening to you? You show him some respect. Excuse me? Mr. Vanderlyn! Mr. Morgan! Charles! They try to kill my people for oil! For oil! Today we ride once more! Ride with me! Ride with us! He's with ride with us against the factory! I love your courage, son! It is a thing of great beauty! Stop! Everyone, stop! My son, my last son, don't. When I was your age, I fought. I saw death. I have killed. The men I knew were slain. My firstborn, your brother, had his head smashed by a drunken soldier. My wife had her throat slit. I made peace. I knew not to trust, yet I had no choice. Maybe you were right. Maybe the slow death is worse than the fast one. Maybe none of these men are good. Maybe a world in which they came to us is a world that we cannot endure. But endure we must. Father, you are tired. Do not die for pride, my son. We have suffered too much in this trick. The earth, the water, they have no pride. They endure, and we must endure. My only boy, my precious boy. Do not my boy. Mistake my strength for weakness. As your chief, I implore you. Your words mean nothing to me, father. Don't. Run with me! Now! Stop. Please. Stop. Ty tam všichni umřou. Úplně všichni. Please, Mr. Morgan. After you
helped me after we spoke. This is just a trap. My son, my people, will all die. You help this fellow, Arthur? Please. What of it? What else you been doing behind Dutch's back? What? The wars are over. We have lost. These young men will be annihilated. Please. I'll see what I can do. Charles. Who else will come with me? Oh, I'll ride, Arthur. Who knows what other secrets I'll learn about. Who else? I will. And me. Me too. Och. Tyhle, jede celá grupa, tak to bude přestřelka jak prase. Shit. Chlapci jsou zpátky v sedle, tak to bude paráda. On to ještě nedohrál, to je hrůza. Nedohrál ještě video hru. Já nejsem zvyklý na hru, co je tady víc jak týden v kuse. Ne, nemám tu broku. Tak. Wow, wow, dynamit ne, dynamit ne. Takhle, dobrý. Jaký máš názor na vegany? Snědl bych je. Frenchy, díky za toho novýho soba, vítej tady mezi námi. Děkuju za podporu večerních streamů. Děkuju moc za... Počka, moment. Dynamit nechci. Klobouk, ano. Just like John, if we hadn't got him out of that prison. Hey, show some goddamn respect. Přesně tak, ženská. Mausera jsem měl, já mám radši vulkány. I still have a plan. What plan? What goddamn plan, Dutch? Tahiti? Timbuktu? That's enough. What's wrong with you all? What happened to loyalty? Yeah. Jo, už je to zlý, no, už je to zlý, tady už to vře v tom gengu. Come on! Tyjo, tady už slyším nějaký zulu, bicí, bubny pořádný, bojový. Vše na sračku. Eagle flies! He needs help! They all need help! Quick! Somebody help! No! No! Go! Please hurry! I'll be... Come on! Tyjo, já zastřelím tak strašně moc bílejch tváří. Tady se svými indiánskými bratry. It's a massacre. We gotta help these men. Can anyone see eagle flies? There. Going across the walkway. Got what you want. Ten mistr krytí, ty vole. I'm gonna try and save him. This fight is unwinnable. You go and distract them and let me get to him. Have it your way. The rest of you ride with me. Let's meet up at the factory. Let's ride! Yeah! Go with him. Try and help there. I'm better off alone. We're riding with you. Come on now. Yeah! Bum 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 bum. Oh yeah. Koko, tak to se mi líbí toto, to se mi líbí. Tady dneska chcípne tolik lidí, panečku. Oh, yeah. Krávo, je celý gang tady.
Ahoj Vojto, prosím, mám prosbu. Na YouTube jsem před pár lety uploadnul video s mojí neteři. A přidal jsem tam písničku C. Dion YouTube tehdy reagoval, takže OK, ale dám tam reklamu. A tento měsíc přišel strike za porušení pokynů pro komunitu, co se děje, dík. Pak si to přečtu. Co to? Aha. Dobrý, rudá tvář je safe. Děkuji. All of you. We need to go. Where are my men? Where are my men? We saw some fighting by the factory. That's where Dutch is gone. Let's go, quick! Kde jsou moji muži? Kde jsou moji muži v chatu, nějací manners? Let's find the others. We need to get to the factory too. Co to kurva? Ale... Umříš, Pino, do koulí. Zabij ho tím tomahawkem. Včera tady je tolik mrtvejch, ty vole. A já je nemůžu lootnout. Víte, v jakých jsem bolestech momentálně? Já nemůžu lootnout ani jednoho z nich. To trefím, to trefím. Kde je? Tamhle je. Jsem tady na tenhle sniper, jo? Absolutně čere, přesně zamířeno mnou, bez jakýhokoliv asistu. To už je, ty vole, tak 50 mrtvých lidí úplně na pohodu. Momentíček, tady ty vojáci mají loot, hoši. Ty vojáci mají loot? Čumte na to? Kdyby ti 4 náboje, tak to lootnu i tohle. Ještě, dej mi drobný. 76 centů. Charlesy! Do piči, vole, ty to vždycky musíš dojebat. Proč mi tohle to dělá, ty vole, ten Charles? I kdybych tady neměl žádný respekt v tomhle tom týmu. Já, vole, si chci z těch vzít svoji odměnu zaslouženou a Charles místo toho si řekne, tak ty chceš lootovat, Arture? Leda hovno, kamaráde. Já tady normálně okamžitě umírám na protest. Kolikrát už si failnul tuhle hru, protože jsi měl, protože jsi lootoval, když jsi neměl? Tak jednou. Normálně to stíhám v pohodě. Do prdele. No loot November. Kamo, no loot November stojí za hovno. Tohle je spíš No Loot Redemption, a taky ho nesnáším. Ty pičo? Ale! Dobrý. I'm fucking coming! Zabij ho! No, to je v píči. Ty vole, tohle je přestřelka, kámo, na první pokus to nevyšlo, tak teď se v tom zas budu cachtat, úplně to vidím, vole. Co takhle No Day of November, to nepůjde. Chlapci, já tuhle tu hru dneska musím dohrát, ok? Takže mě přestaňte vyjebávat tady. Ahoj,
Já potřebuju. To potřebuju dneska dokončit, takže jedu. Když tak se na ending podíváme na YouTube, easy peasy. Co? Mě nikdo netrefil ani, já jsem prostě umřel, protože jsem byl moc vyšťavený. Protože jsem prostě už nechtěl žít. Tam sedím ty vole v perfektním krytu a on Arthur prostě jenom tam uprostřed nabíjení, tam lehne. Snědla mě deprese, no, očividně. Jestli není No Day of November, tak já to vidím na No Donate November. Já to vidím na Polip mi prdel November, jak se ti líbí takovej November. Ale ten jeden zmrt tam prostě nejde trefit. Ten tam je za těma bednama. Zalezlej. Nikdy jsem nesabnul, nikdy jsem nedonatnul. Sousedová Wi-Fi, ukradený laptop. Free zábava. Tady jste vysráčí. Co tam děláš s tím indiánem? Nějaký gači? Vole, ten tam přijede s tím gatlingem, jak když se zmrdu sobě ví ty vole s mečem v chatu. Jestli tomhle říkáš zábava, no tak jsi tady, ne? Jestli tady seš a nebaví tě to, tak jsi na tom ještě hůř jaká. Nebo ne? Kde je ten zmrt? Tref ho ale! Teď, šurák. Momentíček, rychlej heal. Tak. No vole, jak to, že tady furt je? Dobře. Teď ho trefím. Dynamit tam hodit? Kámo, ty vole. Dynamit tam nemůžu hodit, protože to je moc daleko. A nedohodím tak daleko. Jsem snad nějaký ty vole posraný olympijský vrhač. Nice. Tak, dobrý. Co se tady děje? Co je? Co se zase stalo? To jsou takový debilové! Kamo, ty vole, ty indiáni jsou nejvíc stupidní kokoti. Já se nedivím, ty vole, já se upřímně nedivím, že všichni indiáni byli vyhnaný do rezervací, nebo podobně. Já se fakt nedivím, protože jestli ty vole bojovali takhle, tak je to, tak to bylo prostě nevyhnutelné. Jíha, indeed. Píči. Ah!
Ty kokot, kolik jich sem leze. Hyperpůvodní Američan emote. Ho. Jsem Indiana, za tohle se mi omluvíš? A hovno, ty jsi jenom šel na ty webové stránky, kde si můžeš udělat ten test. Jestli nejseš náhodou ze 4% někdo. Jenže čere, kdybyste vyšli na tyhle ty stránky, víte, co vám tam vyjde? Že jste tak z 20% neandrtálec. Tak, dobrý, teď už můžu lootovat. Už běžím, hnedka tam jsem. Hnedka tam jsem. So good of you to join us. Hello, son. Hey. Saved your life. He did. Hey, you're quite the hero, Arthur, ain't you? Just a regular good guy, same as always. What is it with you, Arthur? What is it? I don't get you. I don't get you no more. Oh, the doubting. The doubting. Come on, get him out of here. All of you. Come on. Let's go finish things. Finish what? Oh, the doubts. You know why I wanted them to attack this place? I have no idea. Javier, you get them and you go. Until I find all my men. I'm not leaving. Indián drží zbraň, by the way. Čere, takhle bojovali indiáni IRL. We're getting our ticket out of here. Proto skončili, jak skončili, no. We need to find the office. Jdeme do kanclu, jo, pokecat si. I broke in here before to get those papers for Eagle Flies. That's better, Arthur. A little help. Come on, son. What are we looking for? Uvědomuje si dát, že kdyby to vždycky pořádně polútil, tak nějaký banky a tedy ani nemusí vykrádat. Přesně! Kámo, úplně přesně. Ti postavy v tom příběhu si vůbec neuvědomujou, že kdyby všechno lútnuli, tak ty vole mají tolik prachu, že nemusí nic vykrádat. Absolutní idioti. Kmon, díky za toho novýho Twitch Prima. Krahulec, díky za 4 měsíce. Můj nejdelší vztah v životě. Ale já s tebou nejsem ve vztahu. OK. Ty tady jenom prostě platíš peníze za iluzi vztahu. Takže ve skutečnosti... Počkat, moment, to dělá to ze mě děvku? Moment. Hola. Moje real jméno je Filip. Čus Filipe, díky za Twitch Prime Saba. Tomáre, díky za Twitch Prime. Mr. Thunder, díky za půl roku. Děkuju, děkuju. Petře, díky za 50. Mám prosbu, na YouTube se před pár lety uploadnul video s mojí neteří a přijel jsem tam písničku Celine Dion. YouTube tehdy zareagoval tak, že OK, že tam dáme reklamy, tenhle měsíc přišel strike za porušení pokynu pro komunitu. No, buď změnili pravidla pro copyrightovaný song, pro ten copyrightovaný song, což se může stát, nebo někdo prásknul to video, že tam tvoje neteř, jakož to nezletila, pracuje bez toho, aby si vyplácel mzdu a je to dětská práce a půjdeš do vězení. Dělám si prdel, jenom ti zůstane ten strike. Jedno stajle z tohoto je. Come on. Search the place. I gotta be here somewhere. No. I've been here before. Check that cupboard by the door. Tady už nic není. Dostaneme dnes dávku koňských pindourů? To nevím. Vidím tady peníze, dači. $20. I got him. This is it. It's safe bonds. How much? It's a few thousand dollars worth. Maybe more. Oh, we are nearly there. Arthur, we're nearly there. Mr. Morgan, let's go home.
Oh můj bože, čere, my jsme našli pár tisíc dolarů tady. Pár tisíc dolarů. Jen tak, tady ve stole. A museli jsme zastřílet jenom. Museli jsme vystřelit jenom tak 60 lidí. Sorry Arture, ale musíš se do půlnoci těch lístků zbavit. Okej, čere, zahrajeme si podobnou hru jako v Mafii 2. Čere, do půlnoci se musíme zbavit. V tomhle tom chatu úplně všech plebs. A je už tady generál Favors. A toho jsem nemohl předtím zastřelit, aby nám teď mohl dělat problémy. Přesně tak. Ale já mám rodinu. Na to si měl myslet dřív. Co to bylo? Já jsem upadl? Jak bílýho? Oh, Dutch se na mě vysral. Gentlemen, well, we got some money, and with the train job, well, we got a whole lot of money. Come on, everything is coming together exactly as I planned. I've got to take the boy to his father. As you wish. Usually is nowadays. Sure. Come on, we got to get back to camp and prepare. Let's ride! I'll be back when I can. I'll stay with you. And me, of course. And so will I. No, get out of here. Please. This ain't gonna be nothing nice. Be safe, Arthur. Jo, dostaneme přes prdel od fotříka. Zabij dače. Čere, jestli jste hráli Red Dead 1, tak víte, že to bohužel v téhle hře nebude možný. We must go back for the bodies. We will. Save your strength. My friend, I'm sorry about this, about all of this. You have nothing to be sorry for. You know, Dutch is... I guess my thinking is he used you. He wasn't trying to help anyone but himself. Už mi udávat emoty. Protože si tě musíš dát 5 dolarů, lol. Ne, ale to, zkus resetnout chat jenom F5, refreshnout to celý stream a měl by ti. Jsem dělal černou, když byli otroci, tohle je rok 1899. You okay, Charles? Not really. All this death, and for what? Just so we can have enough money to be able to run away from what we've done? Ten pocit, když někoho chceš strašně moc zabít, ale skript ti to nedovolí. Horší je pocit, když chceš strašně moc někoho zabít, ale zákon České republiky to nedovolí. Dělám si srandu, že to bych nikdy neudělal, okej? Okay? Sakra, je mi zima, abych si měl vzít teplý kabát. Hmm.
stick together. So, anyway, decide where we go from here. I swear, back there, Dutch just stood and watched. If it wasn't for Eagle Flies, I'd be... I know. I feel like he's descended into the kind of man he told us never to be. Maybe. He's just become more who he really is. I don't know anymore. I just feel like a fool. That money, čili už cítím, jak se ze mě stává Dutch. O můj bože. Jsem přehnaně agresivní, nezáleží mi na vlastních lidech. Jsem násilný a toxický. O můj bože. Tak pojďte, jdeš k náčelníkovi. Ten ti vypálí tu ránu. Bring him to me. My son. What are they gonna? Are you sure about that? They must move. And fast. I'll stay and help them. Yeah, I'll stay too. No, my friend. You have others who need you. Good people. I'm sorry, but we must pack and move. Jsem nemocný a musím do práce zítra. Večer, já taky musím do práce, když jsem nemocný a nestěžuju si, what the fuck? O ne. Takže to tady zase. Hilfe brauchten. Und jetzt können wir sie nicht retten. Aber... Ještě poslední háčka. Ještě jedno cigárko.
zvládnu. Ještě jednou zvládnu, cigárko. Tak. Je to hodně špatný, no. Autentický roleplay. Já vím, včera já jsem roleplayer. Dobrý, tak jo. Tubera nás tady klátí každý den. Stejně jako vy, vymrdáváte každý den se mnou a já s váma, když chodím pozdě. Takže je to vlastně takovej kolotoč šuku. OK, jdeme zpátky do na Bobří hráz a další mise s Dutchem. Kolik jsem dostal peněz? Jo, tak to nevím. Kolik mám teďko u sebe? 2000. Hovno jsem dostal zatím. Vůbec nic jsem nedostal. Zase se mnou bylo vyjebáno. Tak. Dafirenz, díky za těch 6 měsíců. Narvio, díky za 14. Wakanda Forever. Zululu, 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 výbon. Jakou činnost nejvíce nesnášíš? A vstávání, cvičení, sporty. Když po mně někdo chce něco víc než absolutní minimum mýho výkonu. A placení daní. Co to kurva? What the fuck, jaký přepadení? Ty kokot, no, dobrý no. Co? Kamo, redneck na mě naběhl a zříznul mě. Mě prostě říznul na jednu ránu. Mě když na vás totiž naběhnou, tak to je instakill, protože vás zaříznou. Kdybych byl radši, kdyby do mě střílel, ty vole. Kurva, já jsem přišel o $100. Čupka jedna zasraná. Skurvenej, ty vole, jižan s nožem. Nevím, počkej, ty píčo, já tam pro tebe ještě dojedu, vole. To se nedá očekávat, ty vole. Já vím sice, že jako torčení je expect the unexpectable, ale tohle to jsem opravdu nečekal, kája god, ty vole. Včera chybí 10 subs do 2700 subs. Feels okay, man, srdíčko pro vás. Máme skoro víc subs než diváků, o můj bože. Konečně. Konečně budu jako svůj idol v Oldřich. Aspoň, že to je realistický. No jako je realistický dostat 10 ran z pušky a furt zdrhat, ale prostě když tě řízne jednou nožem, tak seš insta mrtvej, no. Jako v některých ohledech to je realistický, v některých... Ně. Well, at least you ain't run off. What you talking about? Pearson left. Old uncle. The traitors. Both gone at dawn. They said to young Tilly they were running to save themselves. I think Mary Beth left as well. So it goes. They are goddamn cowards, Arthur. Cowards. Of all the time we spent to run off. Well, I guess they don't want to die, Dutch. Ain't nobody gonna. And this is a tough time. And you ain't doing too well. But we, our community. We will survive. They will not crush us. I hope so. But action is coming. If we let Jack, mohl by někdo, kdo umí dělat meme videa, udělat dokonalý ič meme z části tohoto videa. No more, Arthur. One more big score, we got enough money to leave. All this turmoil has the army and Pinkerton spinning. We take a boat and slip away. I don't know what you're saying, Dutch, but it seems like I've heard it all before. Just one more. That's always a goddamn train. Arthur! This is different. We know this is full of cash. Army payroll. Money and supplies to repair the bridge that you blew.
This is all going to plan. We rob Uncle Sam and we leave. The poetry of it all. What do you think? It sounds wonderful. Hell, I ain't got much to lose, but you gotta do what's right and cut some loose. John and his family, I'm afraid I have to insist. I mean, we gotta let him go, because if the Pinkertons come through again, they will kill everyone. John? Insist? Yeah. Insist. Of course, pal. Whatever you think is best, I will see to it. Huh? Now, are we gonna rob a train? Sure. We will survive. We will flourish. Just assemble na bejkene dačem. We have work to do, my friends. Let's go. Come on. We are gonna borrow a little money from old Uncle Sam and be out of his hair once and for all. He insists upon it. Insists. Let's ride out, gentlemen. Tyve, Dutch už tady Let's normálně. Go. Dutch už tady připravuje čere nějaký ojeb na mě. Michal jde, dík za 11 měsíců, skurvenej tobě. Strenleku, dík za 100 korun. Mohl by někdo doumít dělat mým videa, udělat mým z téhle z té části. Co to je? Zpátky do školy, CZ dubbing. Ne. Bohužel. Myslím si, že to asi nepůjde, příteli. Myslím si, že to asi nepůjde, boj. Pick up the pace. Train is due in Santa in an hour. We're robbing a train in the middle of a city? No. It's going to stop there, take on mail and water, let off some boys heading home on leave, and then it heads out. They know the bridge is gone, Black Lung. There'll be a patrol past Annisburg, waiting down by the river to collect the money. We sneak on quietly, and then we got a short time to stop the train before it reaches the patrol. Stop the bus. Shoot John, the bus. You go get that dynamite. We'll meet back up outside of Saint Denis. I'll go with him. As you wish. Come on. It's this way. Dobře, Johne, jdeme. This is one big goddamn group of us to be riding back in the sand and Pinkertons are pretty much taking over Van Horn. Moved a whole heap of men in there. Things are closing in fast. Pardon. No můj bože. Artur potřebuje vyšetření, jako bude mít zítra Vojtěch. Počká, jakože mám tu beru. Oh můj bože. I'll get the dynamite. No, I can do it. Sure? I'm fine. Okay, it's in the back. Já to věděl, že mým streamovacím dnům už je konec. Už je to v píči. Proč to vypadalo jako dub Vojtěchu, what the f... Co? Jaký dub, co to kurva meleš? Kde jsme, vole, v roce 2000, vole... 2000, kdy byl, vole, ještě naposledy relevantní? It's hidden in the caves at Beaver Hollow. What? Yeah. So much for never hiding it near camp. Dutch was getting even sloppier than we thought. Okay, well, let's get through this job and make a plan.
get the money and get the hell out of here. You, Abigail, and Jack go live your life. And you? I reckon head out west, someplace dry. See if I can shake this goddamn cough. But first, we got one last train, John. One last train. Jeden poslední, čili to je poslední mise. Poslední mise ever. Doufám, že máte připravené svoje kanálky na slzy. Foltis, díky za toho novýho Twitch Prime Saba, čili můžu dostat nějaký kejkou na klap za nového Saba, Foltise. A Michal Ides, díky za 11 měsíců, víte zpátky, děkuji. Boys, okay now, let's keep it down. Mlasko 21 dal dalšího Twitch Prime Saba. Hoši, dám vám srdíčko do chatu. Jen co tady bude nějaká cutscéna. Ty vole, my tady uděláme vykrádačku přímo uprostřed města, je? Jo, my tady jsou, no. My tu jsou koleje skrz město. To bude prasárna. Follow Mike and I, and join once they stop the train. Here she comes. Should I just sneak on now? God damn it. Well, everybody mount up. We still going through with this? Of course we are. Už jedu. Musíme ho dohnat. Samozřejmě, že zase ty vole se s tím vlakem dojebalo a to sice tak, že nám ujíždí. Jdem na to. Follow the damn train. V pohodě, to stíhám ještě. Už jsou sice nahoře, ale já ho doženu. Můj arabský kůň je rychlejší než vlak. Jenom doufám, že neexploduje, až tady to narveme do toho vlaku. Oh yeah. Co to kurva? Běž. Čum jde na tohle čili, jo? Ustřel jsem mu ucho. Okay.
keep pushing forward! Servus chlape, poprosím o anbán pro pana Fejč napsal tu, že je Herdingo kot, což je pravda. Agrec a dostal permutík Agrov. Sorry jako, ale to, že napíšeš tady o mém dobrém příteli Herdinovi takovýhle hnusný věci. Za to si prostě zasloužíš ten ban. Prostě... Kámo, ty si upřímně myslíš, že ti dám unban, když napíšeš o mým dobrým kamarádovi, že je kokot, takže ti dám unban za 50 korun. máš pravdu? Unban fail CZ. Tak. Let's keep moving. Hey, debílek. Let's get to the front. Come on. Push up on him. Já vám ukážu, jaký dual wield, dvě malý smažky. Co chceš, vole? Tady máš broku. Co to? Bum. Zajeb ho. Igor ještě obrátil, lol. Run and gun, čere, run and gun. Kurva. Ty pičo. Ta brokovnice je ten miláček. Včera mám tady dneska večer nějaký... Moment. Musíme na dačovýho koně. Fejč je můj dobrý přítel. Děkuji, že jsi mu dal anbán, příteli, za to v blízké době přijde pohádka a krov. Ale ne. Takhle se to dělá. O ano, prosím. Gimme, gimme. Tak. A teď jste v píči. Mrtka. Dobrý. No jo. Nazdar vy parchanti. Čili pokud nemáte rádi, když umírají koně, tak se radši nedívejte teďko. Protože můj aim je takovej, jaký je. Aj. Kde zase jsou ty zmrdí? Haha, dementi. Tak, když to budu držet v takovýhle vejšce,
tak žádnej kůň nepřijde k úhoně. Skoro žádnej, no. To nejde sklopit dostatečně dolů. Ups. Tak. Už běžím. Včera jsou tady dneska nějací hrdinoví diváci, který Pavel dnes opustil, protože letěl do Francie a nechal vás tady a musíte se teď dívat zde. Ano. Ok, dobře, v tom případě pro nás mám speciální zprávu. Čere, jo, Pavel vás opustil. Pavlovi nezáleží na vás, ok? Pavel místo toho radši prostě poletí někam do Francie, jo? Prostě vás tady nechá 4 dny, nebo jak dlouho, jo? Protože ve skutečnosti vás nesnáší, ok? Nemá vás rád a nezáleží mu na vás. Ale já jsem něco úplně jinačího, já tady budu pro vás, Oši, takže prostě stačí kliknout na ten unsub u toho Pavla a místo toho to přemístit sem a tady nikdy nebudete zklamaný, protože já rozhodně nepoletím do posraný Paříže. Přesně tak. Regere, udělal si dobrou volbu. Děkuju za toho novýho Twitch Prime Sub. To jsou teda pěkně nadutý pytle. Čili vidíte ty pytle? Takhle velký bude můj pytel na konci No Nut Novembru. Do píči. We're alive. Yeah, just about. Well, let's move. Where's John? I tried. He didn't make it. That patrol killed him. We had to run. Come on, let's go. Before another patrol turns up. Další člen gangu mrtvej. John je mrtvej, John Marston, až na to, že není. Za pár let se vrátí. Oni ho tam nechali akorát. Mise, co se jmenuje Red Dead Redemption, čili je poslední mise. We gotta let her go. John's, well, sorry, son. Without John, she's just bait. Got a bunch of money, Dutch. She's just a girl. They won't do nothing to her. But me and the boys know. Yep. We need to keep riding on this one, Dutch. You know it. Every man here knows it. So we just gonna let the boy be made an orphan? It ain't like that. What is it like? I wanna live, cowpoke. I still got the choice. Dutch, it's just a girl. You're right. Dutch, Micah,
It pains me to say it, Arthur, but he is right. Touch! Come on, boys. Well, I guess that's that then. All them goddamn years. Come on, Arthur. Let's go get her. You and me is all we need. Miss Tilly. Here. Take this. You take this money, too. Take Jack, and you wait at Copperhead Landing for Abigail and Mrs. Adler. Thank you, Arthur. Just get out of here and go live your life. This is done. All right, Arthur. I'll miss... Nah, don't start with all that. Jack, come here. Be brave, son. I'm gonna go get your mama. Mrs. Adler! Ride with me! Poslední ráj, tady jdeme zachránit Johnovu manželku. Protože jí má ten skurvý syn. Federální. Sure, I guess. Goddamn bastards. Look, just follow me, okay? We're gonna get this done, Arthur. No, dobrý, no. Že dáč je zmrt. On nás tam nechal, ani se nepokusil mě zachránit. Teďko ani nebude chtít zkusit zachránit prostě tu Johnovu manželku. Kvůli tomu jí má potom ten zasranej federál a John bude lovit, že jo, ten svůj gang v jedničce, aby je získal zpátky. A na konci ho stejně vojebe a umře John Marston. Potom se zabije dače. A pak hrajete vlastně za Johnovýho syna a ulovíte toho agenta federálního. Now, he don't care who dies, so long as he and Micah get rich off of him. Micah is a goddamn sickness. But, John said, Abigail knows where the money's hidden. If we can get to her in time, we might be able to get to it before they do. Let's just get her out first. Say, Mac, Davy, Jenny, Sean, Lenny. Now, John, we have to put an end to this. An eagle flies. Another act. To nejsou spoilery, to je z jedničky, která je příběhově před dvojkou, že jo? A je to kolik, to je 7 let stará hra, 9? Me and you together. What's left of it. Now come on. To je jako kdybych tady hrál, ty vole, to je kdybych tady hrál Zaklínače trojku, abyste si stěžovali, že říkám něco z jedničky a dvojky. Teda asi Red Dead jednička je po dvojce, dvojka je před. To, co hrajeme teďko, je to, je příběhově právě před jedničkou, že jo. Proto říkám, že John Marston není mrtvej, že jo, logicky. How you feeling? I'm okay. I think you should cover me and I'll go in there and get her. Are you sure about that? You're the better shot, I mean. That ain't what you mean. I can still fight. I know, Arthur, but just do it my way, honey. It's for the best. Get up someplace high, like the lighthouse or something. And cover me. Please. Okay. Kurva. Já jdu jenom snajprovat. Sadie, what the f? Já nechci snajprovat. Já chtěl být dole v akci. A taky v tobě, teda chci říct. Petře, dík za 3 měsíce. Réme, dík za 3. Dobrý skurvy na podporu večerních streamů. Děkuju, děkuju. Skalené, dík za 8 měsíců, tak tež. Kixi, dík za 50. Budeš příští rok na koncert Hanse Zimmera? Ne, já už jsem na něm byl dvakrát a tadyhle s tím příští rok to je bez Hanse Zimmera, že on sám tam nebude. Čili... A jsem to viděl dvakrát, dvakrát to bylo skvělý.
ale na potřetí to nepotřebuji vidět a už vůbec ne bez něj. Jako ono to bude skvělý bez něj, jo, bude ta kapela samotná, ta sebranka lidí je z toho, že jo, jsou mistři, ale... OK, Mr. Milton, where are you? There you are, you bastard. Ještě, že tyhle finální sniper mi si dali do rukou. Tomu nejlepšímu. Z nejlepších. Mistrovi aimu. Tak, sráči. Dobrý, so far so good. Píča. Co to nějaký counter sniper? To si nemyslím. Utíkej, utíkej, utíkej. Po kom střílí, ty vole? Tady je ještě jeden. Těsně vedle. Aha. Utíkej, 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 běž, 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 běž. A to mám tady pevně v rukou. Co to? Nice. Máme je všechny. Já to nevím, já to netrefím. Okay, Mr. Milton. I guess we're gonna have to talk this out like gentlemen. Tak, vy kundy, teď jdu já, vole. Kde mám pušku? Sakra, no co? Jsem lezeš s tou brokovnicí, ty svině. Ale až trošičku tekutýho štěstí na cestu. Ten dostal do krku, takže teďko bude krvácet pomalu. Ten nejlepší kill ve hře. Běž, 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 běž. Běž.
Wow, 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 to co je? Kde ses tady ty vzal, ty svině? Jak tam zalítl? Pojď, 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 pojď. Tak, jsem tu. Ještě jednoho lokance. Jdu dovnitř. Sure, but I'm gonna be just fine. We offered you a deal, Mr. Morgan. You should have taken it. I'm a fool, Mr. Milton. Not all you boys have quite so many scruples. Old Micah Bell? Micah? You mean Molly? Molly O'Shea? Sweated her a couple of times, never talked a word, had to let her go. Micah Bell. Then shoot him up. When you boys came back from the Caribbean, and he's been a good boy ever since. Okay. Okay. Nice! Strength, Mr. Morgan. You're still a yapping dog, Mr. Milton. Horrible man. Now come on, both of you. Vezměte si koně a pohněte. Musíme zmizet. Tak jedem. Takže ty vole, nás nezradila ta ženská, kterou tam odjebala, ta druhá ženská brokovící. Nás celou dobu pojebával ten Majka. Ten zasranej píčus. Ten nejhorší z celého gengu podačovi. John. Where's John? I don't know. I think... Arthur. He... What? He got killed or what? He got captured. No.
I'm really sorry. No! Abigail, I was on the train and I didn't see it. No! Listen. We got Jack. He's safe. Mrs. Adler will take you to him. But, John, I want you to know this. He loved you. He loved you and Jack, he did. He wasn't perfect, but he did. You gotta go get that boy. Come on, get out of here. Arthur, what are you doing? I gotta go have a little chat before I get much sicker. No, Arthur. Don't you owe Arthur me. Neither of you two. Not now. You both know. I gotta go settle some things. For me. No one else. You go get that boy. There'll be time for sorrow later. If you're headed back there, Arthur, take this. I don't need it anymore. What's that? There's a chest in them caves. In the back, to the left. Hidden under a wagon. Dutch's chest. It's all our money. I know John told you I knew where it was. Abigail Roberts. Elise was a good thief. That you was. Go on, get out of here. The many miles we walk, the many things we learn, the building of a shrine. Only just to burn. That's the way it is. That's the way it is. We are not criminals. We are outlaws. Your world is not a world from which one can escape. May the wind be at your back. Good fortune touch your hand. May the cards lay out astray. All from your command. That's the way it is. That's the way it is. Please, I have a family, sir. Please. You speak as if killing was something I cared about. You have turned into my son. There's a big picture here, Arthur. Trust me. My pa used to say you stare into the fire long enough, you can see the whole world pass by. Shine light into darkness. Get them bags packed up quick, Miss Grimshaw. Come on, all of you. Well, we're doing our best. Hurry, we ain't got long. Hurry. We just got plenty of time, Micah. Oh. We all need to have a little chat. Blacklong, you're back. Hooray.
I just saw Agent Milton, Dutch. Abigail shot him. She's okay. Not that you care too much about that. You rats. All of you. Seems old Micah was pretty close with Milton. What the hell are you talking about, cowpoke? You talked. That's a goddamn lie. Dutch. Dutch, think of the future. Milton told me. And you believe him, Black Lung? You believe him? It all makes sense now. No, it damn well doesn't. Dutch, think. Dutch, be practical now. Dutch! John? You left me. Left me to die. My boy, I didn't have a choice. John, I didn't. You! I didn't have a choice. Left me! All of you, you pick your side now because this is over. All them years, Dutch, for this snake. Oh, be quiet, cowpoke. Be quiet. You live in the clouds. No, you be quiet, Mr. Bell, and put down your gun. There's Pinkertons coming fast. Ah! Now! Who amongst you is with me? And who is betraying me? Well, I'm here. Think for yourself. He's lying. Put your guns down! God damn it! Move! You ready, John? Yeah. Everyone... Skurvený Pinkertoni. My tady máme standoff. My jsme to tady chtěli vyřešit jednou a provždy. Dele, moment, ne, kurva, musím zůstat ty vole v krytí, jinak tady dostanu přes píču. Vole, tady jsme měli mít správný mexický standoff, vole. A místo toho přijedou kazišuci. Jdeme. V těch jeskyních má být ta dačová truhla. Já, Rossi. Ty skurvenej čuráků, ty vole. Mě tak strašně sere, ty vole, že Rose nebudu moc tady popravit, protože ta mrtka musí počkat až do Red Dead Redemption jedničky. Až na Marstonovic kluka, vole. Tidany, dík za 6 měsíců. Aaron Dilly, dík za toho novýho Saba. Dakry, dík za 14. Rivane, dík za 5, děkuji. Are you all right, Arthur? I'm with you, keep going. Arthur, you go up first. Abigail,
Abigail's safe. So's Jack. Where are they? It was Sadie and Copperhead Landing. Thank you, brother. I want you to not look back. Like I said. No kurva. Zdrej, nedívej se za sebe. Nepochybně. Tu truhlu, která měla být v té jeskyni, na to není let, jako to není čas moc to vzít tohle. Zrovna teď bych řekl. Ale je čas na to si dát konzervu. Do prdele. Oni mi zajebali mýho arabskýho koně. Vy skurvy syni. I'm dead in 5 minutes. I got a family. That's more important. Maybe you're right, but... You want the money? You head down. I gotta go to my family. Arthur, just make a call. Johnovi. I'm coming with you. I'm gonna get you out of this bullshit. It's the last goddamn thing I do. Thank you. No co mě bou peníze, když jsem stejně mrtvej. Just be going back for the money. We need to get the hell out of here. Shit. Well, let's get up this cliff. Here you go. Come on, Arthur. Keep pushing. Let's show him high ground. Whoa, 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 whoa. Ow, ow. Get behind a rock. God damn it. They're everywhere. Get out. Let's go. Come on. Damn, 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 damn. Come on, let's go. You go. Keep pushing, Arthur. No. No. I think I've pushed all I can. Come on. You go. We ain't got time for this. Not now. We ain't both gonna make it. Go. Now. I'll hold them off. Here. Just take it. That ain't no use to me now. Ain't no more time for talk. Go. Arthur. Go to your family. Arthur! Get the hell out of here and be a goddamn man.
You're my brother. I know. No jo, celou dobu ty vole ten klobouk, co má v Red Dead Redemption 1. Tak to ve skutečnosti byl Arthurův klobouk. Tak pojďte vy sráči. Musíme dát Johnovi dost času. What the f? Co ty tady děláš, ty mrtko? Synu. Tak pojď. Tohle to si užiju. Že skoro mám ty svině a ty chcípneš proti tuberákovi. No tak. Kurvy synu. Dělej, no tak. You lost, my sick friend. You lost. Man, Marcus, despite my best efforts to the contrary, it turns out I'm wounded. It's over now, Arthur. It's over. Oh, Dutch.
He's right. You know it, and I know it. He's sick. He's dying. He's talking crazy. Come on, Dutch. Let's go, buddy. We made it. We won. Come on. John made it. He's the only one. The rest of us... No. I tried. In the end, I'm dead. Come on. Let's go. We can make it. Come on, Dutch. Come on! You're not better than me, Morgan. Whatever you say, you fool. Damn you. Damn us both! Are you sure about that? That was close. Too close. We brought that trouble on ourselves. By we, you mean me. The one me who went and shot him. Seemed like he deserved shoot. I'm sure he did. But I've been thinking, ain't it about time you stop being the man making them decisions? I'm trying. Are you? I think so. I gotta find someplace to lay low. Keep quiet. Maybe Dutch was right. Maybe we should've just gone to Tahiti. Is that it with you? Tahiti or killing? Come on, John. Please, try. Try what? We gotta live somewhere for more than just a few weeks. Okay. Let's see what we can find in Strawberry. What do you know about Strawberry? I know they like good, honest, hard-working men a whole lot more than angry killers. So make yourself good and honest. I am always honest. Maybe not always good, but I'm always honest. My whole life I've been surrounded by fools with moral codes. Here's a moral code. Look out for folks. Stop trying to act like some hero in a book. What do you know about heroes in books? My reading's getting pretty good. Well, read different books, then. The books is Jack's. My epilogu budeme hrát, ale je za Johna. Wow, připadám si jako Red Dead jedničky teďko. With your books.
Which books was that? You know, that dime novel, Boy Calloway and the Men from the Moon, or whatever it was. I'll do my best to find better reading material, Pa. Red Dead jednička, Fields Old Man. Boy, what's that, sir? Do you enjoy tales of the Wild West? Not so much anymore. I've been reading about knights. You know, of the Round Table. The king. What's his name? There's King Arthur, and there's Sir Lancelot, and the Lady Guinevere, and a whole lot of others. Tohle to bude epilog, no? Tohle to bude ten epilog, který bude ještě trvat nějakou dobu, protože epilog je dlouhý prej. Který ještě jako uzavře ten příběh, že jo. Teda před Red Dead jedničkou samozřejmě. Jestli se teďko zabiju, tak nebude jednička, jo no. Když teďko umřu, tak nemůže být Red Dead jednička, čili bychom vytvořili paradox, takže teďko jsem vlastně nesmrtelný. I'm gonna go see what kind of good, honest work I can find. Grave digging or polishing some rich fella's boots or some such. Me too. See if me and the boy can find some laundry work or something. OK, my za teďko za Johna budeme dělat poctivou práci. Poctivě makat je fakt na hovno. Help you, son? I'm hoping I can help you. I saw the help wanted sign outside. Sure, but you're a bit old to be stacking groceries and running errands, ain't you, son? Well, I ain't too proud to do nothing. As long as it's honest and it pays. Time's hard, Mr. Milton. Jim Milton. Yeah, my wife and I and our boy, we was robbed a few days ago. Lucky to get out with our lives we was. Now, well, we need money. Yeah, there's bad folk out there. Yeah, tell me about it. Got a wagon by any chance? Sure. Well, then maybe you could run some goods up to Pronghorn Ranch for me. You know, head west past Owen Gila, then follow the road north, leads right there. I don't know where that is, but I'm sure I can find it. I can leave right now if you'd like. It's Getty's place. Fine fella. Where's the wagon? It's just outside. You know, I should go tell my wife, and then I can come back and get loaded. Well, my boys can load you up while you go find your wife. Okay. Moji chlapci tě naloží, zatímco ty budeš hledat svoji manželku. Fúha. Okay, budeme dělat poctivou práci. Ale to se samozřejmě určitě jaký zvrtne. Hurvinko, dík za 5 měsíců tier 2 sabu, děkuju, hej. Medmonk je vážně cool, ale jsem rád, že jsi spokojený. Thank you, doctor. Hey, how you getting on? I found some work. Me too. Delivering goods out to some ranch. Cleaning a doctor's surgery. Fine living. It is, John. Oh, it is. This is the way to it. I'll take your word on that. What do you suggest now? I'll stay here. Get on with the work. You deliver them goods and then collect me. Okay. And John, I love you. Don't you forget that. Not ever now. I won't. Poctivě makat tady, to je fakt na hovno. Pravděpodobně tenhle dotaz tady už byl, právě než hrát první díl, až jsem ho hrál, ale jsem ho hrál v létě. Před Red Dead Redemption 2, to, dvojkou. Nice. Ty vole, to je happy end, tady za Johna. Poctivá práce. Hypotéka, budeme mít pojištění, auto s dobrým rodinným ratingem. Vážně, Vojto, je to sotva 5 minut. Co jsi mě viděl zemřít a ty už se nostalgicky rozplýváš nad Johnem a na mě si zapomněl.
Ne, to není pravda. Myslel jsem, že pro tebe něco znamenám, to jsem si nezasloužil, Pepe Hans. Ale... To bylo tak dojemný, že jsem ani nemohl mluvit, ale prostě hra ještě pokračuje. Ještě nejsme na úplném konci, Arture, víš? Okej, okay, ty by, hele jo, držu mu Arture, ty bys to takhle chtěl, ty jsi to takhle chtěl. Ty jsi chtěl, aby John přežil a mít normální, aby měl, aby mohl mít normální život se svojí rodinou, okej, okay? Já za tohle to nemůžu. Kvůli tobě, Arture, tady teďko musím jezdit, ty vole, s tímhle. Joj. Red Dead Redemption 1 není v dohraných hrách, protože jsem ji nedokončil a jsem nedohrál ten epilog. Když teďko s Johnem do vody, tak by se měl začít topit, protože v jedničce neuměl plavat, to je pravda, no. To je pravda. Steve Rusík za půl roku, Arture díky za těch 50 korun. Tenhle se nepilo, jako to bude nějakou bude to, to bude nějakou dobu trvat. O tom žádná, tady ještě jako oni s těma epilogama si moc neserou. Jsem vysypal půlku toho nákladu. Pohoda. To si nevšimne, řekneme, že nás přepadli vole indiáni. To rozvážím jak PPL, ty vole. House of Cards 6. sérii jsem viděl první dvě epizody, myslím. A ona je krátká, ona má jenom 8 epizod, myslím, no. Takže jsem zvědavý, jak to tam vole, jak to tam uzavřou, ale jako... Od kritiků to má nějakých 60%. A od fanoušků to má asi 30%, protože tam není Kevin Spacey. Mr. Geddes? No, sir. I'm Mr. Dickens, his overseer. Jim Milton. I'm delivering some supplies from the store in Strawberry. Okay. This is quite a place. Yes. It's beautiful. Oh. They send everything? Yeah, I think so. So, partner, your boss, he looking for hands? Why? You looking for work? Yeah. My wife, we was in business with her family and turned sour. It's a long story. Yeah, I don't know. Married hands, it's a lot of trouble. I'm a good worker. My wife, Agatha, even our boy, Lancelot. We'll all work. Big man around, boy? Get the hell out of here. Now, that ain't very neighborly. And threatening us is neighborly. Hey. Mind if I enjoy one of these apples? Put that down. Delicious. Oh. When's boss man gonna sell this place, boy? I don't think there's any plans for that. You boys want a drink? It's some fine scotch whiskey. Put that down. Put that down. Oh. These supplies for the season. Get off the farm. Come on. We know when we're not wanted. Get down from there. Bye, bud. Come back here! Take that horse if you need it. And don't get yourself hurt! Já jsem slíbil, že tadyhle ten život dám, že ho prostě nechám bejt, okej? Okay? Já jsem slíbil, že už nebudu zabíjet další tyhle ty parkanty, ale vypadá to, že
že prostě oni ne a ne dělat to, co já chci. Do píči! Kamo, kdy se vzal ten strom? Odkud najednou přijel? Hej, hoši. Tak moment. Ty skurvy syni. Kámo! Ta skurvená ragdoll fyzika, já chtěl skočit na ten... Já chtěl skočit na ten zasranej dostavník. Kde je, vole? Pojď sem, vole. Pojď sem. Tak. No vida. Vypadni. Dobrý, jsme v pohodě. Ani se mi nemusel zabít, to je docela nice. What the f? Java update. A kurva. Tak, prosím pane. Hey. Thank you. Milton. Isn't it? Those boys are out of Laramie, work for Mr. Abel. Thank you. Don't mention it. Listen, I ain't looking for no charity or nothing, but I was serious. You got work? We'll work. I can do anything. We got robbed ourselves a few days back. We ain't got married hands here. You're married. Work harder than any one of them. I'm real honest, and my wife, even though she's got fancy thoughts, she'll work. Seem kind of desperate. What trouble you in? No trouble, sir. Aside from her brother. He tricked us and robbed her of her inheritance. We're good people. We'll work. Even Lancelot. What does Mr. Geddes need with a boy? Just another mouth to feed. Just... please give us a chance. I can handle myself okay. You know that already. Yeah. Makes me wonder just who would have robbed you. But I'll give you a chance. It really makes you think. Know when him and his wife return tomorrow. Thank you, Mr. Dickens. I'll go get my wife. No, you stay here. It's getting late. We'll go get her in Strawberry. We'll bring her here tomorrow. We need you around in case any more of them Laramie boys turns up. There's a little cabin out yonder past the ranch house. Things work out, y'all can stay there. Thank you. You'll not regret this. Yep. Go get yourself settled. We'll have work for you tomorrow when Mr. Geddes returns. No tak jo. Nice, máme nový domeček. Zahrádka, pohodička. Teď budeme bydlet, boys. Nikdy se nestane, že bych znovu vzal zbraně. Nebo něco takového, nedej bože. Nebo že bych cestoval do Mexika. Epilog part první. Koko, to je ten epilog rozdělený ještě na party. Fú, ano. Ike Bang, dík za těch 12 měsíců, děkuju za roční resub. Ty vole, koukejte na to, jak vypadám. My proper farmer. Ok, můžeme koupit nový ty koně. Jsem tady ready na práci, pane. Milton, get over here. Mr. Geddes. This is the new ranch hand I told you about. Well, I heard you had some trouble with your welcome, but you kept your nerve and protected my property. Nah, it was nothing, sir. Well, David Geddes, pleased to meet you. John, Jim, Milton. Thank you for the opportunity, sir. You and Mr. Dickens. Well, you work hard. You be honest, you'll get your keep. I promise you that. Boy has a family. Oh, lucky man. Then you better work extra hard. Good day, howdy, sir. Gentlemen. Sir.
You hear that, John Jim? Extra hard. Hey, hey, get over here. Mr. Dickens? Go find old Jim Milton here something to do. Make sure he works extra hard. Sure, Mr. Dickens. John Jim Milton. Perfektní jméno, ty vole, krací jméno. Perfektní krycí jméno, hoši. Nikdy nebudou vědět, že ho jebávám. Believe it is. Mind if we go welcome them? Not at all. Hey, is it true what they said about you when you arrived? That you ran off those hired guns? Look, can we not discuss this in front of my wife? To není pravda, já jsem nebyl u banditů. No, sure. Yeah, of course, mister. I don't want to worry her. Oh, yeah. I hear that. Mrs. Milton! Jim Milton! How fine you seem. This kind man just collected us. Thank you, sir. Thank you, sir. I think we can be okay here. It's ranching work. This place is kinda... It's fine. But I hear you began your career in ranching by throwing your weight around. Real wise, Jim. What was I supposed to do? The place was getting robbed. So you show everyone who's boss? Real fine. I didn't have much of a choice. I gotta go. Ona je triggered kvůli tomu, že jsem tam zmlátil ty frajery, co to chtěli okrást, what the fuck? Ženská, ale díky tomu tady máme práci. Já to nemůžu, ty vole, já jim musel zbít. Come on, I'll do it. You are gonna milk the cows? Oh je, my jdeme dojít krávy, čere. Why not? My jdeme dojít krávy. Hrdinová oblíbená mise. I'm a ranch hand. A new one at that. When you got here, them hired guns? I was just getting my wagon back. That's all. Weren't nothing. Oh, it weren't nothing. It was about time someone stood up to them fellas. Oh man, tak co můžu? Where are you from anyway, partner? Around, you know. Up north, mostly. Been in these parts before, but that was years ago. Oh, it's changed. The rich fellas are coming in and buying everything, the ranches. But, well, it ain't as wild as it once were, at least. There is that. Say, if it ain't too personal a question, are you a gunslinger, mister? Good Lord, no. Nothing like that. Ne, jsem žádný pistolník, vypadám snad jako pistolník, pane. Just a ranch hand. Failed at a bunch of things, like most men. Well, I feel a whole heap better having a ranch hand like you around. That is for sure. Let's see how you feel once you see me work. All right then. Here's the cows. Ah, they so gravy. Yeah, we used to have a bunch of women here did most of the milking. Most of them drifted off. Okay. You fine with milking? You know, I ain't really done much of it. Could never really get the hang of it. You serious, mister? Sure. It's Jim. Jim Milton. Hey, sit down, I'll show you how. Approach Arnold, your calm now. Tutorial. Don't take too kindly to surprises. To je ono. Almost got a pail. Kokot normálně. Mám během 5 sekund plný kýbl. Víc, pořádně je potahej. Ty vole, takhle to tady milkuje, jak já ty Twitch Prime suby. Sure. Hey, Lancelot. Hey, Lancelot. Hey. Čili takhle normálně skončí No Nut November 1. prosince. Watch and learn, partner. We all gotta earn our keep. Pořádně mě zatahy za ty cecky, Vojto, kráva je Mode Club, moc hezký. Sure.
Come on, son. Ty krávo, tři plný kýble, hoši. To je teda no-nut. How old are you now, Lancelot? 12, sir. Ain't that grand. In such a fine name. I like it. I got imaginative parents, sir. I can tell. Now, víte, že všichni noví subs dostávají potom taky takovýhle podojení, IRL, ode mě. Je tomu tak. Limitovaná nabídka. Okay. Well, you get them stalls cleaned out and I'll see you later. Bye. Okay. Jack, let's just try and take some pride in this work, hard as it may be. Boy, bring that wheelbarrow over here and keep it close to me. Yes, sir. Shit, my tady fakt děláme normálně farmářský práce, Johnny, tohle se tě přece nemůže bavit dlouho. You're a long way from Angelo Bronte's mansion now. Sorry, sir. Nothing. Ah. Ew. To je ono, jdeme nabírat ty sračky. Takže takovýhle to je pracovat rukama. Look at this horse shit. Takže tohle to je poctivá práce. Už to chápu. Ty vole, teďka to můžeme poslat do Ugandy a tam to můžou sníst, to půpu. Farming Simulator 1899, ty píčo. This is a dog's work. Reckon even your mother would say we're almost done here. You finish things up, I'll go check on her. Vlastně tohle to už je pár let po 1899, nebo ne? Pěkně se koukej, Vojtěchu, tohle budeš dělat, až stream přestane vynášet. Koukám na to, no. Bude to prdel. A já už tohle to vlastně ale dělám, že jo, čere, protože když mám číst chat, tak to je taky takový přehrabování se hovnama upřímně. Dobrý, jdeme ohlásit, že máme hotovo, všechny sračky jsou naházený tady. Na hromádku. Co dál tady pro mě bude? Určitě samá zábavná práce teďko tady, když jsme na farmě. Hey. Hey. Where's Jack? Shoveling shit in pursuit of the better life you want. Same as I've been. Won't do him no harm. I know. Guess maybe we can last here. Survive. Do a little better than survive for once. I'm tired of fleeing, John. So, well, you know. Me too. Takový klidný kejkou na život. I'll put some coffee on. Takhle nějak si představuju, že teďko žije Jirka Král, když odešel z toho YouTube. Prostě takhle chilluje. Takhle to vypadá, když vylezete ven a zjistíte, že nejde internet. Tak takhle si přesně připadáte. Tak, dvě mise, ha? Tak vezmeme tu blíž. Aha, oni jsou obě dvě pěkně blízko. No. Oni nemají ty peníze z té přepadovky vlaku. Tak asi jako nějaký měli, že jo, ale ona nechce, aby žil dál outlaw život a to z té roky potom. Not really. OK.
Can't build a fence, can't milk a cow, ain't used to shoveling shits, but took on a gang of robbers single-handed. Guess we all got our peculiarities, Mr. Dickens. What was you doing before you came here? I told you. Wife got cheated out of inheritance. We was in a legal dispute. It was a bad time. Ta postava vypadá úplně jinak než na začátku hry. Jo, no. I guess I don't believe a word of it. Prostě vůbec nevypadá jako Arthur, a když mluví, tak je vedle jeho tak je vedle toho textu napsaný John místo Arthur. Prostě je to velká záhada. Co se stalo? That I can't tell you what to think. So I guess it don't much matter what you believe. But I will work hard and I learn fast. Okay. Skoro jako kdyby ti utekla jistá malá kritická informace, tady chybí. Yep. There's plenty more to do. Tak, jdeme postavit plot, čere. To je konečně ten gameplay, který jsem chtěl. Nějaký střílení, to je v každý hře, ty vole. Ale... Ticho. Good. Fine. Vojta staví další ploty, o který se pak bude moc zajebat s koněm. Čere, držte hubu, vole. Okay. Takže takhle se dělá plot. No jo, máme nějaký kladiva v chatu? Hammer with a hammer. I'll be counting sections when you're done. Okay. Čere, dokážeme tohle postavit. Tak, ještě poslední tady. Ha? Někdo mě volá? Co se děje? Nějaký problém? Are you sure about that? Milton, get over here. Coming. Come on, give us a hand. Know much about bulls, Milton? Bake. Just the basics. Don't make them mad. Angus Geddes, this is Jim Milton. OK, čili tohle z toho je pořádnej Oldřich. Podívejte se. Oldřichu, jdu tě zkontrolovat. O můj bože, Oldřichu! O můj bože, Oldřichu! What the f? To je výbava, panečku. Ty kukot! Dobrý. Co to? Wow. Hej, pojď sem. Ten plot bude někdo muset taky postavit, ty svině. Kámo, to je zasraný bejci. Oldřichu, tohle to se nedělá. Tohle vůbec není cool. Uklidni se už, ty vole. Oldřichu, od té doby, co jsi měl 2K sáb, jsi nesnesitelný, přestaň. Hezky v klidu, hezky v klidu. Nice and easy now, boy. There. Dobrý, čere, vidíte to? Okay. Now come on, you hunk of chuck. Jdeme. Don't get no ideas.
Got him, Mr. Dickens. Oh, good. How you doing, son? A bit sore, but I'll be okay. Thank you, Mr. Milton. My pleasure. And you, mister? Fine. He just got my head. Good. There he is. See you later, Jim Milton. We'll make a rancher of you yet. To je taková pohoda tady na farmě. Co jenom chilluje ty boys. Hey. To je hrudník, o ano, prosím. I'll get the coffee on. Aha, to je košile, já si říkám, ty vole, co to tam má. I'm headed to work today myself, Jack. Huh? So you stay out of trouble. Where are you working? I told you. Cleaning at the doctor's office. Bye. Bye. Give the place a tidy. Okay, Pa. I'll see you later. Jíha, brother! Dostali jsme $3 čede za den práce. Kámo. Normálně, poctivá práce čede je fakt úplně na hovno. Ty vole, Johnny, je to těžký, já nevím, co tady dělat, no. Tohle to prostě je více jak 100 let předtím, než byl založený Twitch, takže, nebo Justin TV, čili já ti nemůžu pomoct, kámo. Já nevím, co s tebou. I said, Abe, yes, where are the other hands? I thought I said I don't rightly know, Mr. Getty, sir. Well, what good is that to me? We got 3 horses lost, possibly more, a mare about to fall. To znamená, že za 2 dny na této farmě si vyděláte na saba. I'm supposed to be heading into town. This place is chaos. Hey, Pa! Can I get some help? Pa! Milton, you good with horses? I'm okay. I'll do whatever needs doing, sir. Good man. Can you help my boy, my youngest Duncan? He will insist on riding Jeremiah, a horse that is far too strong for him. And my wife will need help with this mare. Abe? Sir? You and Dickens better not make any more mistakes like you did today, you hear? No, sir. Thank you. Both of you. Hmm. Steggy, díky za 30 měsíců, hezký číslo, pokračuj v tom, co děláš a dál přinášej ten top content. Děkuju moc, hej, děkuju za 30 měsíců. Since you showed up. A daní John svůj příjem? Já určitě, že nemrdám na nějaký placení daní, vole, what the fuck. I ain't much of a rancher. Oh, heck. Hey, maybe them Laramie boys weren't so tough after all, huh? Maybe I could have handled them. Of course you could. They're just loud mouths. So, is that what the boss is doing in town? Some business with them boys or something? Oh. When Mr. Geddes goes into town, well, it ain't exactly for, business. Oh. Okay, then. Počkat, co? He'll be just at the end there. Když ten šéf, který nám řekl, že mu postaráme o manželku, jede do města, tak to není kvůli biznisu. O můj bože, čili tohle z toho je doková farma. Nádhera. Morning, friend. A tak já se mu klidně postarám o manželku, hej, zatímco tady není. Kurva, kam to jdeme? Aha, on už se mnou nemluví, takže už tam můžu proběhnout, protože mu to vždycky trvá, ty vole, než on tam dojde. Kokotko je vnutý. Co je to tady? You Duncan? I'm Jim. Jim Milton. Hey. Need a hand with that horse? No. Kamo, kdyby teďko ten kůň kopnul toho kluka a zabil ho, to by byl plot twist. That's Jeremiah. Relax. Okay, Jeremiah. There, boy. Whoa, none of that. Come on. Easy, boy. V klidu, hej, uklidni se, koníku, uklidni se. Dobrý, vole. Calm down. Pojď sem, vole, jenom má já tebe. Sure us, but... Dobrý, tak. I'll make him respect me and behave.
Can't you teach me how to make him behave same way as he does for you? I'm supposed to go help your mother. She's got a horse in foal. That'll take hours. Well, training a horse can take hours. Just give me a quick lesson, sir. Please. Chceš dostat rychlý, okay. Rychlý jako to, jo, nějaký typy a triky. Let me ride him a bit first. Get some of the spunk out of him. I'll be in the corral, Ben. Okay, dobře, tak jo. Kluku, nejdřív musíš toho novýho koně pořádně vojezdit, jo. Protože ten Parchan bude tady pěkně teďko tempera. Moje Deeply Jeremiah tam, jo. Já ho musím vyšťavit. Já ho musím vyšťavit, aby on na ně mohl jezdit, jo. On říkal, musím z něj dostat nějaký spunk. Není náhodou spunk mrtka. Takže toho koně musím vystříkat, aby na ně mohl jezdit kluk malej, what the fuck. Got some energy? Show me this. Let's get a lather up. Už jsi vyšťavený? Give me some more. Okay. That was fun, what? You can behave now, can't you? Dobrý, dobrý. Už nemůže. Můžeme zpátky ke klukovi. Pěkná. Co děláš, vole? Klidu, klidu, zase jo. Alright. He's ready for you. Okay. Get on up there and go nice and slow. Ty vole, jestli teďko ten kluk spadne z toho koně a zabije ho to. Stay calm. Tak to bude na hovno, jak to vysvětlím rodičům, že jejich syn je absolutní pepega. My heart's beating a little. Keep your voice calm and your legs strong. Don't let old Jeremiah sense fear. I won't. Doing fine. Real nice. Not that I'm saying you need one, but you sure there isn't another horse you ride around here? I had a pony, but I'm too grown for him now. Yeah? You think my son could borrow him? Huh. Lancelot? Yeah. Sure. I'll get it hitched by your cabin there. All right. Thank you, son. Can I ask, are we in trouble from all these Laramie boys? They say Mr. Abel's real rich, way richer than Pa. And he's got all these hired guns out of Laramie, and if Pa doesn't sell, well, they'll come here and they'll... Easy there. You don't have to worry about all that. You just worry about Jeremiah there. Yeah, but... Just worry about the horse, yeah? Yes, sir. I think you two might be ready to go out without a chaperone. Oh, I'm not sure about that. Všechno v pohodě, už může jet, tvoje. Zvládá to v klidu. You Mr. Milton? Huh? I thought you were gonna help me. Co? I am. I was. Už vám sorry. Jdu pomoct, slečno. I need a man's help. Potřebujete pomoc Duncan, muže? What have I told you about distracting the hands? I'm sorry, Ma. Well, I hope you'll listen to me better than my husband. Thanks, Jim. Nějací opravdový muži tady? Tak pojď. When you put him down. This is the stall. S čím pak potřebuje jeho manželka pomoc, ale? Are you coming? So, you know much about birthing a foal, Milton? Ježiši Maria. Not too much. My God. Where does my husband find men like you? Oh my bože, we all čere. Know where he goes in town, and it ain't hunting for hands. It's not too hard. You just stick a hand in there and get a feeling for where the legs are. Go on. Strč tam ruce a chyť ho za nohy. Okay. Tak, mám je. Mám je. Držím je. Polez ven. Vlez tam. Vinduje. Okay, well, I think she's... Well, we're not out of the woods, but...
I think she may be okay. Great. We'll make a proper hand of you yet, Mr. Milton. I hope so. Thank you. Oh, and Mr. Milton, feel free to...